Ah, další den, tyhle si blbý apokalypse. Tak jo, jdeme, já zavřu. Nebože, neuvěříš mi, co se mi stalo. No, asi máš tenhle pravdu. Tak snad bude štěstí aspoň u toho druhého. Jo, jo, tak pojďme. Ach jo, je to strašně blbý, už mi ta pusa bolí. Díku. Tak jo, já už to mám hotový, co ty, Jacobe? A proč jsme zastavili zrovna tady? Ahoj, to jsem zase zavítal, ahoj kluci. Hej, kluci, už to mám. Jo, tak, jo, tak bezva, tak už můžeme jet. Rychle ven, jsou tady zombíci, rychle! Cože? A. Co? A do prdele! Dělíte, pojďte! Rychle, do našeho baráku, rychle! Tak jo, hele, vypadá to, že tady ty zombíci nejsou. Co to bylo za výstřel? Pojď se tam rychle podívat.